Ahoj a vítejte u dnešního videa. Jak název napovídá, podíváme se na recenzi již druhé palety od značky Beauty Glazed, kterou jsem si koupila na eBay a budete možná překvapeni, jak dobrá ta paleta je za tu cenu, za kterou se prodává. Jestli jste viděli moje první video, dám vám je tady nahoru, kde už jsem zkoušela jinou paletu od Beauty Glazed, tak jsem tam mluvila samozřejmě hlavně o tom, že ta předchozí paletka byla vyloženě levný dupe palety od Huda Beauty. Tahle ta by neměla být podle všeho, co jsem byla a nebyla schopna najít, by neměla být žádnou náhražkou. Takže je to paleta, která vystupuje sama za sebe a můžu říct, že vystupuje velice slušně. Vy jste si už určitě všimli, že mám poměrně dost výrazný oční stíny dneska, protože ta paleta, jak brzy uvidíte, rozhodně není pro nikoho, kdo se bojí experimentovat. Je to naopak pro všechny ty milovníky barev, kombinací a prostě ti, co si rádi hrajou s make-upem. Paleta vypadá takto. Jmenuje se Color Fusion, což si myslím, že se docela dost k ní hodí a jak už vidíte na obalu, tak je tam džunglový motiv, bych řekla, hodně barviček a podobně, takže už vás nebudu napínat a jedná se o takovouhle nádhernou, opravdu duhově barevnou paletu stínu, kde si fakt každý milovník barev určitě najde svoji, nevím, proč mluvím takhle z pod ruky. Stejně jako u té palety předtím, nemáte tam zrcadlo, což bych řekla, že je jeden z důvodů, proč je ta paleta poměrně dost levná, oni ty zrcadla stojí poměrně dost peněz. Obal jako takový je kartonový, takže velice lehoučký, poměrně dost tenký, takže i kdybyste s ní chtěli třeba cestovat, tak myslím si, že není žádný problém. Pokud jste nikdy nenarazili na značku Beauty Glazed, tak měla by to být značka, která se vyrábí čistě v Číně i prodává. Dá se koupit na jejich webových stránkách beautyglazed.com, ale já osobně jsem kupovala tu paletu na eBay, kde byla ještě o něco levnější než na jejich webových stránkách. Takže záleží na vás, pokud budete chtít koupit přímo u nich, a nebo teda přes eBay či AliExpress, věřím tomu, že určitě budou i tam. Takže tahle ta paleta obsahuje 39 stínů, máte tady vlastně rozdělený klasický dořad a možná jste si všimli, že ta prostřední řada je malinko posunutá a to je z toho důvodu, že i ty, pořád nevím, jak se tomu sakra říká, ty jednotlivý kolečka jsou o maličko větší než u těchhle těch klasických, což jsou všechno matné stíny, takže celá ta paleta je s matnýma stínama, kromě tady týhle tý prostřední řady, která je celá se šimerem neboli třpitivá. A můžu říct, že jsou moc pěkný, fakt moc hezký. Schválně se vám je zkoušela, jak ty matné stíny, tak i ty třpitivý stíny dávat na ruku, takže vám tady ukážu swatche, abyste viděli, jak to vypadá, když to vyloženě jenom na ruce, bez nějakého primeru, bez ničeho, prostě jenom jsem je nanesla na ruku. Ta paleta, co jsem kupovala já, mě stála 237,96 Kč. Takže velice slušná cena za takovou velikou paletu. Co vás určitě bude zajímat nejvíc, bude, jak se s tou paletou pracuje. Já jsem se tentokrát předpřipravila na vás, takže jsem už tu paletu použila předtím, než jsem natáčela tohle video. Vytvořila jsem s nima dvě různé líčení očí v různých barevných kombinacích, abych právě vyzkoušela jak ty teplý stíny, tak ty studený, jak ty šimry, tak ty maty. A dám vám tady obrázky, co jste už mohli vidět na Instagramu, pokud mě sledujete, těch dvou různých líčení, které jsem dělala už dříve, plus samozřejmě tohleto líčení, co budeme dělat dneska. Co se týče práce s těma stínama, byla jsem příjemně překvapená. Můžu říct, že opravdu čím dál víc tady těchto rádoby neznámých značek pro nás, které se dají koupit v zahraničí, tak mě čím dál víc pozitivně překvapují, protože jsou krásně pigmentovaný, pracuje se s nima pěkně, hezky se vlastně jedna do druhé barvy zapracují bez jakýchkoliv problémů, nepadají nějak extrémně pod oči. Já jsem měla akorát jeden jediný stín, který mi padal pod oči a to bylo spíš mojí technikou nanášení, než přímo tím stínem takovým a to byl ten úplně nejtmavší modrej, co mám dneska na očích. Jediný takový, co bych měla možná k té paletě výtku, a to nevím, jestli se dá říct jako výtka, to je spíš taková moje osobní preference, je, že v téhleté paletě chybí černý stín. Já osobně jsem velký zastánce toho, aby každá paleta měla černý stín. Tahle ta ho malinko postrádá. Takže když jsem dělala líčení, včetně toho dnešního, kdy jsem tam dala černý stín ještě úplně do toho záhybu oka pro stmavení, tak jsem musela sáhnout po jiný paletě, což je trošku blbý, když máte paletu s 39 stínama, už byste si tak jako říkali, že nebudete potřebovat žádnou další.
Takže suma sumárum, veliká spokojenost s paletou, opravdu nestojí moc peněz, je poměrně jednoduše dostupná. Já vám zase pod video se pokusím dát odkaz na toho obchodníka, od který jsem ho kupovala já, protože jsem byla spokojená, došlo to poměrně dost rychle a v pořádku, což je pro mě takový nejdůležitější, když si to kupuju z eBaye. Takže to bychom měli všechno, co se té palety týče, myslím si, že jsem na nic nezapomněla. Jo, jedna věc, co se týče odličování, to taky moc často nezmiňuju a myslím si, že to stojí za zmínku, ačkoliv jsou to stíny, které jsou hodně pigmentované, odličování bylo bezproblémový a nezanechávalo mi ani zabarvený oční víčko, což se občas může stávat s hodně pigmentovanýma stínama. Stejně tak, když jsem čistila štětce po tom líčení, tak taky mě nezanechaly špinavý štětce, že by byly zabarvený od těch pigmentů, takže zase bonus navíc. Takže myslím, že to by bylo už opravdu všechno o té paletě jako o takové. Za mě rozhodně velice pozitivní zážitek. A teď už se konečně můžeme vrhnout na to, na co určitě čekáte, a to je make-up tutoriál na to, jak dosáhnout tohohle líčení takových hodně moc pěkných, decentních očí v těchto těch moc krásných modrých barvách. Ze všeho nejdříve použiji světle modrý stín a nanesu ho větším, měkčím štětcem do záhybu oka a lehce i nad něj. Samozřejmě všechno zapracuji do ztracena. Pokračuji s o něco tmavším modrým stínem a tentokrát menším štětcem začnu stmavovat záhyb oka a jeho nejbližší okolí. Nakonec vezmu ten nejtmavší modrý stín a nanesu ho znovu do záhybu a lehce pod ty zbylé dva. Ten tmavý modrý stín také nanesu podél spodní řas. Oblast pod očima nyní pokryji korektorem, abych si trochu vyčistila okraje líčení a hlavně rozjasnila okolí očí. Nakonec nanesu do záhybu oka trochu černého stínu, který, jak jsem zmínila ve videu, jsem bohužel musela vzít z jiné paletky. Teď je čas na modrý třpitivý stín do středu pohyblivého oka. Používám suchý a později i navlhčený štětec pro výraznější kovový odlesk stínu. Teď už jen zbytkem tmavého modrého stínu s tmavým okrajem mezi těmi tmatnými a třpitivým stínem, aby ty přechody byly přece jenom postupnější. A černou jumbo tuškou orámuji vnitřní oční linky pro výraznější efekt. No a to je všechno. Takže líčení očí jsem doplnila klasicky o umělý řasy, a o celkový make-up obličeje, který jsem dodělala až potom, a ortěnku, aby to tak nějak trošku vypadalo. Myslím si, že to vypadá moc pěkně, nechám samozřejmě hodnocení i na vás, ale já osobně jsem dost spokojená, koukám tady na sebe furt do zrcadla. Takže dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám líčení líbilo, jestli se vám líbila tahle ta hodně bláznivá paletka stínu. Já vám moc děkuju za dnešní zhlédnutí, doufám, že jste se třeba něco zajímavého dozvěděli, že to bylo zajímavý, a já se na vás budu těšit u dalšího videa, buď ve středu u make-up tutoriálu, anebo v příští pondělí zase u nějakého povídacího videa zaměřeného na make-up. Mějte se moc krásně, zatím ahoj!